budeme vám povídat příběh a dvou důchodců, Boženě a Františkovi z Dvořáku, kteří jsou spolu již přes 50 let. Jsme v bytě a je 5 hodin ráno. Právě se chystají vstávat. Dětku? No? Co jste snídaní? Dětku? Zůstaneš housku. Bábo, pošta! To nepřišlo. Tak. Já? Koukej, babo, Tesco je levný. Ukáž? A koukej tady, Kaufland je levnější. Vidíš? A jo? Starou se přesně na ní poslouchej rádio, zahraj písničku, pejte vodu. Odjíždějí do Kauflandu, kde mají máslo o 1 korunu levnější než Tesco. No, dětko, ta jedna bládež, ta už ta se pustí a jí sedou. Přesně, strašný úplně. Ale ne, to je dobrý, děvčatka, my postojíme. Za stanici. To, jdeme. Dobrý den. Dobrý den. Děkuju. Tak já vám toto zahraju písničku. Dobře, dobře.
fotku potom vrátí. A mají radost, že tak výhodně nakoupili. Proto se rozhodli chvilku odpočívat a přitom koukat na televizi Sport TV. Soutěžíme. Já si vyberu jednoho člověka z každého oddílu a pak mu řeknu, co se bude dělat. Takže máme tu Tonču? Pak Michala. A Martina Langra. Teď se bude soutěžit o nejlíp skopírovanou gymnastickou sestavu. Yeah.
Já vám první ukážu tu sestavu celou, pak budete se mnou po kouskách a pak bude každý sám. A zvítězí ten, kdo dostane největší potlač. Tak ještě, já ti ukážu tu sestavu celou. Pak půjdeme dohromady zkusit ty cviky.